Archeologická lokalita Modrá je pro odborníky vynikající sondou do období dávné historie. Vzhledem ke kontinuálnímu osídlení této oblasti se tak na jednom místě přímo vedle sebe nacházejí například pozůstatky mladší doby železné i období Velké Moravy. V nálezově bohatém podloží si tak archeologové opravdu přijdou na své. Ti ze Slováckého muzea v Uherském Hradišti tady pracují dlouhodobě. Letos například pokračují v odkryvu základů obytné stavby z 10. až 11. století, kde se kromě jiného podařilo narazit na hliněnou pec původně omítnutou vápenou omítkou. Výzkum jsme rozšířili severně i jižně, kde se nám dál podařilo zachytit i další pec vlastně z částí konstrukce a před pecní jámou, a celý ten prostor, kde vlastně teď kopeme, kde se pohybujeme, tak se dá říct, že to je areál nějaké menší usedlosti právě z toho 10. a 11. století, která vlastně část z ní bylo to obytné zařízení, ten dům, a u něj byla vlastně vybudována tady ta pec. Ta, co byla v tom domě, ta byla spíš přímo jako otopné zařízení, a ta, která stála mimo ten dům, tak byla spíš určená pravděpodobně asi k pečení chleba nebo něčeho podobného. Odborníci předpokládají, že narazí i na zásobní jámu, která k takovému objektu kdysi patřila. Pokud jde o materiál vyzvednutý z vykopávek, prozatím se našly keramické střepy ze zkoumaného období i úlomky keramiky mnohem starší, tedy z mladší doby železné. My vlastně provádíme ty výzkumy v souvislosti vždycky s nějakou výstavbou, která tady ve skanzenu probíhá, a ono se zdá, že toho je docela hodně, ale na velikost toho areálu můžeme říct, že prokopaných může být tak 5%, jo, protože velká část toho areálu pořád zůstává archeologicky nedotčená. To osídlení tady je vlastně od Germánů až po Velkou Moravu. Jo, a z většiny máme zatím odkryté opravdu jenom zlomky. Souběžně s výzkumem na Modré ještě odborníci Slováckého muzea dohlížejí na řadu staveb, které vznikají v archeologicky zajímavých lokalitách, například v Hradební ulici v Uherském Hradišti. Nevšedný umelecký zážitok pripravili organizátori Skalického Artleta na piatok 25. júla. V jezuitskom kostole sa po 3 rokoch opäť predstavil mládežnícky Berkshire Youth Symphony Orchestra z Veľkej Británie. Tvoria ho najpokročilejší a najskúsenejší mladí hudobníci vo veku od 11 do 21 rokov. Po výberovom konaní počas roka intenzívne nacvičujú skladby, ktoré počas prázdnin prednesú na viacerých miestach Európy. V Skalici zazneli diela Elgara, Chačaturiana a Butterwortha. Solistom bol maďarský huslista Maté Rác, ktorý nástroj študoval v Anglicku. Dirigentom orchestra je významný britský huslista Jonathan Barnett. Priestory jezuitského kostola sa opäť zaplnili tónmi veľkého orchestra a potvrdili svoju výnimočnú akustiku. Horký páteční podvečer patřil na nádvoří jezuitské koleje v Uherském Hradišti mladé cymbálové muzice Ohnica. Ta v pořadu nazvaném Koření života představila stejnojmenné už druhé CDčko, které nahrála na podzim na Valašsku, konkrétně ve Vsetíně. Nezaměřujeme se konkrétně na žádnou oblast, nalezneme zde písničky z celého Slovácka, což je od moravskoslovenského pomezí až po dolní tok řeky Moravy. A když bych to zhodnotil, tak zde převládají spíše písně milostné, protože to koření života je myšleno jako, že láska, která provází člověka celým životem, je to pravé koření pro ten život. Během programu se na pódiu vystřídala i řada solistů, včetně pana Josefa Piláta, který ale zpěv tento večer rozhodně neplánoval. Kořaničku pijem a v úterý ještě. V
pátek večer samozřejmě zazněla valná část obsahu nového CD nosiče. Něco málo si ale Ohnica nechala pro sebe, no spíše pro ty, kteří si jejich CD pořídí, aby zůstalo alespoň malé překvapení. S výběrem písní si mladí muzikanti dali obzvlášť záležet, nespoléhali se totiž jen na kousky všeobecně dobře známé a obehrané, ale pátrali po už poněkud zaprášených pokladech. Na tento koncert, kdy jsme zařadili, bych si dovolil nazvat i hodně neznámé písně, které vůbec se nehrají a jsou z toho aktivního repertoáru už dávno pryč. Hledá se ve starých notových zpěvnicích, které se tradují už posledních 100 let, ale jsou i starší, a právě že poslední dobou se snažím vyhledávat i v archivu Etnografického ústavu v Brně, kde jsou zapsané rukopisné sbírky jednotlivých sběratelů od Františka Sušila přes Bartoše, Hinka Býma a tak dále. V pátek si Ohnica pozvala i trochu netradiční hosty, tedy dívčí folkovou kapelu Děvčice. Cymbálová muzika Ohnica funguje na domácí hudební scéně už od roku 2005, teprve od roku 2010, ale v současném složení. Mladí muzikanti jsou častými průvodci nejrůznějších hodových has, ale také dětské přehlídky Zaspívej Slavíčku nebo třeba dětského souboru Míkovian a Hradišťánek. Za několik let si tak kluci vydobili už slušnou pověst, kterou beze zbytku potvrdilo i zcela zaplněné nádvoří jezuitské koleje a nadšený potlesk. Pondelok 27. júla vykorčuľovali hokejisti prvýkrát na skalický ľad. Zapojili sa do prípravy samozrejme hráči, ktorých už sme mali na zmluvách počas letnej prípravy. Pripojili sa aj dvaja hráči, ktorí letnú prípravu absolvovali individuálne. Čerstvou informáciou je, že zmluvu podpísal staronový útočník Juraj Jurík. Túto sezónu sme zvolili taký troška iný model než po minulé roky. Zmenou je, že sa na začiatku prípravy na ľade v Skalici vytvoril akýsi kemp, respektíve tryout, v ktorom je 20 hráčov, obrancov i útočníkov zo Slovenska i Česka. Prišli skúsiť šťastie, ak sa povie, prišli sa ukázať, prišli sa predviesť trénerom a tréneri behom týždňa, maximálne dvoch, vlastne vyberú hráčov, ktorí podľa ich uváženia budú mať na to, aby sa zaradili do základného kádra prvého mužstva. Uvidíme, ako to celé dopadne. V tejto chvíli ešte ťažko hovorí, ktorý z tých chlapcov v Skalici zostane. Do 1. augusta si musia splniť všetky finančné záväzky tie mužstva, ktoré chcú získať licenciu na nadchádzajúcu sezónu. No v tejto chvíli si môžem zhlboka vydýchnuť, pretože dá sa povedať, že ešte to síce nie je na 100%, ale na 99% už máme všetky záväzky, ktoré bolo k prideleniu licencie potrebné vyriešiť, vyriešené. To 1% už nie je o tom, že či ho vieme alebo nevieme, prostriedky na ňo máme, je to už len otázka času, kedy k tomu vyrovnaniu príde. Mali by sme mať, respektíve budeme mať všetky nutnosti, ktoré sú potrebné k udeleniu licencie splnené, čiže už nebude existovať žiaden dôvod tomu, aby nám licencia nebola udelená, čiže veľká spokojnosť týmto, že sa nám to takto podarilo. Na začiatok novej sezóny si ešte musíme niekoľko týždňov počkať, ale už teraz vieme o jednej zásadnej novinke. Myslím si, že prvýkrát v histórii pôsobenia Skalici v extralígy sa nám mení oficiálny začiatok zápasov na domácom ľade. Počas pracovných dní sa budú zápasy začínať o 18. hodine. Víkendové zápasy, teda hlavne nedeľa, zostáva čas nezmenený 17. tak ako bolo v minulosti. Prvý prípravný zápas skalických hokejistov sa uskutoční vo štvrtok 7. augusta. Už tradične sa v Skalici predstaví výber francúzskej reprezentácie do 23 rokov. Začiatok je o 17. hodine. Buchlovské hory a motorkáři, to jsou dva pojmy, které v letní sezóně prostě patří k sobě. Spousta řidičů jednostopých vozidel si ale zdejší silnice plete se závodní dráhou, což má dlouhodobě za následek vysoký počet nehod, často i se smrtelnými následky. Nebylo tak divu, že poslední z preventivních akcí, která se zaměřovala právě na řidiče motorek, se konala o víkendu právě v buchlovských kopcích a na hlavním tahu Babice Uherský ostroh.
Kontrolují se převážně motocyklisté, ale samozřejmě v policejní síti uvízli i řidiči osobních vozidel. Kontroluje se dodržování pravidel silničního provozu, kontroluje se technický stav motocyklu nebo osobního auta a kontroluje se samozřejmě také i alkohol. Právě motorkáři jsou pod drobnohledem uherskohradišťských dopravních policistů už více jak 10 let. A pravidelný dohled nese své ovoce. Podle policie se situace v posledních letech obrací k lepšímu. Snížila se ta nehodovost, sklidnily se buchlovské kopce zejména. Ta individuální selhání budou vždycky, a to nejen u komunity motorkářů, ale i u ostatních řidičů vozidel. Za poslední 3 roky, co se týče buchlovských kopců, od ledna až do prosince je to 20 dopravních nehod, z toho 10 dopravních nehod zavinili řidiči jednostopých vozidel, tedy motorkářů. I když jsou tedy statistiky pozitivnější, než tomu bývalo, preventivní kontroly polevovat nebudou. Poslední nešťastná dopravní nehoda se stala tady v Buchlovských horách v měsíci květnu, kdy tady zemřel mladý motocyklista, který předjížděl dalšího motorkáře, který v té době předjížděl nákladní automobil. Mladý motocyklista se v protisměru střetl s nákladním automobilem. Během víkendu zkontrolovalo několik desítek policistů celkem 373 řidičů, přičemž 149 z nich se dopustilo přestupku. 106 jelo nad rámec povolené rychlosti, 3 byl naměřen alkohol v dechu a 4 motorkáři, kteří byli ze zahraničí a dopustili se přestupku, museli složit na místě 10 000 kauci. Jimi Hendrix řekl kdysi o King Crimson, že je to nejlepší kapela na světě. Víc než 40 let od vyslovení této teze se o její platnosti mohli naživo přesvědčit posluchači v našem regionu. Crimsoni totiž zahráli v rámci buchlovského hudebního léta, které pořádá uherskohradišťská agentura Vichr Production. Nepřijela celá kapela se svým zakladatelem Robertem Frippem, ale sestava z hudebníky, kteří se k němu přidali na začátku 80. let, v čele s Adrianem Bellowem a Tony Levinem. Skupina se říká The Crimson Project a tvoří 2 tria. Dnes to doopravdy nebude jedna, ale hned 3 kapely. Zahrajeme nějakou hudbu od skupiny Stickman, nějakou od Adrian Bellow Trio a všichni společně King Crimson. Tak to budou 3 kapely za jednu noc. Zaplněný amfiteátr v Buchlovicích ocenil kytarová kouzla Levina, Bellowa i dalších instrumentalistů. Ti se zaměřili hlavně na produkci King Crimson z 80. a 90. let, která ovlivnila několik hudebních generací. Inspirovala se i Nirvana nebo Pražský výběr. Jedinečný je nejenom zvuk skupiny, ale i technika hraní. Muzikanti, kteří mají mezi 60 a 70 lety, jsou pořád hodně vytížení. Často hrávají s jinými hudebníky. Třeba Levin byl nedávno v České republice s Petrem Gabrielem. Aktivně i původní kapela King Crimson a Tony Levin věří, že znovu zahraje fanouškům v Evropě. Budeme mít turné jenom po USA, to bude v září a co bude potom, zatím nevím. Doufám, že přijedeme do Evropy. Kdyby to bylo na mě, tak třeba hned v roce 2014 nebo 15. Já stejně jako fanoušci si to hodně přejeme. Hrozně rád jezdím na turné, ale s celou kapelou to není tak jednoduché. Záleží to na spoustě lidí. Pokud chcete slyšet klasické rockové skladby ve vynikající interpretaci, máte v Buchlovicích šanci už v pátek 25. července, kdy tu zahraje supergroup s Michalem Pavlíčkem, Kamilem Střihavkou a dalšími vynikajícími muzikanty. A někdy v budoucnu se možná vrátí i Crimsoni. Kultura a kavárny vždycky patřily k sobě. Ve Veselí nad Moravou teď otevřeli kafe v kině, které by se mělo stát místem schůzek milovníků kvalitního umění. Těm nabídne nejen posezení v místě bývalé kinokavárny, ale i na terase. Všude by přitom měla vládnout domácká atmosféra, takže návštěvníci si třeba můžou pustit vinylové desky. Co se týče toho baru, tak většina barů je sestavovaných, takže je tam vždycky nějaká mezistupeň mezi zákazníkem a obsluhou, když to tady jsme se snažili to udělat tak přístupné, aby se člověk cítil, že vidí na ruce, že je všechno tak, jak má být. Seženete tu taky regionální produkty, hlavně zarazická vína.
Protože se předpokládá, že sem budou chodit milovníci umění a mladí lidé, připravená je pro ně i prozatím malá knihovna. Výměna fungovat nebude, ale může se tady každý přijít, půjčit si, co chce, budeme to doplňovat o dětské hry plus různé deskové hry, stolní hry, zároveň máme dětský koutek vzadu za rohem. Kafe v kině vzniklo díky zateplování Kina Morava. Město se v jeho rámci rozhodlo zvelebit i prostor uvnitř budovy. V minulosti sem byli Veselané zvyklí pravidelně chodit na koncerty do foaje. Teď budou mít ještě víc příležitostí. Chystají se jak jazzové koncerty místní, tak i zahraniční. Vidíme tu například Víta Křišťana s projektem Imprints nebo kapelu Lanugo. Vedle toho Luboš Soukup se svým kvartetem zahraničním. A samozřejmě potom pro mladé například populární Kyklos Galacticos nebo Rebeka z Polska a podobně. Kulturní akce se tu budou konat hlavně o víkendech. Kromě hudby uslyší návštěvníci třeba i autorská čtení. Velkou kreativitu i zručnost studentů Střední umělecko-průmyslové školy sklářské ve Valašském Meziříčí ukazuje výstava v Zámecké galerii v Uherském Ostrohu. Její návštěvníci můžou obdivovat lampy, svítidla, lustry nebo stínítka nejen ze skla, ale i z plastu, papíru a jiných materiálů. Studenti využili optické klamy, hrátky se světlem nebo kreslení stínem. Byli jsme rádi, když přišli právě s názvem Svítíme, protože oni tam teda jednak vyrábějí hodně světel a různých stínidel a dalších věcí ze skla, ale jednak se mi to líbilo jako nádherný nápad pro studenty, kteří vlastně svítí do světa tou svojí kreativitou. Nápad uspořádat tuto prezentaci vznikl při domlouvání spolupráce školy a města, které chystá v podzemí zámku expozici Křišťálové jeskyně. Součástí výstavy jsou také obrazy vytvořené studenty, ale i učiteli Valašsko-Meziříčské školy, která letos slaví 70. výročí vzniku. My jsme měli to štěstí, že tady studenti byli i na plenéru, takže jsou v první části galerie, jsou i obrazy vyloženě inspirované Uherským Ostrohem. Některé exponáty skutečně svítí, samozřejmě pokud jsou připojené k elektrickému proudu. Výstava je navíc interaktivní, svou kreativitu si můžou vyzkoušet i její návštěvníci. Když sem návštěvníci přijdou, můžou si zkusit vyrobit sami své vlastní stínidlo, mohou vyrobit návrh lampy, kde ten nejlepší potom bude zrealizován skutečně v té škole a bude předán vítězi a můžou se ještě zapojit do dalších interaktivit, které tady v galerii jsou. Výstava Svítíme v Zámecké galerii v Uherském Ostrohu potrvá až do 28. září a otevřená je denně kromě pondělí od 9 do 17 hodin. Po ní chystá odbor kultury výstavu obrazů zachycujících Uherský Ostroh v zimě. Velká Javorina v poslednú júlovú nedeľu opäť po roku spojila Čechov, Moravanov a Slovákov. 22. ročník slávnosti bratstva sem prilákal stovky návštevníkov, ktorí prišli znova potvrdiť, že vzťahy medzi oboma národmi zostali priateľské a vrúcne aj po rozdelení Československa a vzniku dvoch samostatných štátov. A napomedzi je to viditeľné ešte o čosi viac. Je to tradícia, tradičné roky sa tu chodí. A je to pěkné. Je to určitě úžasné, však jsme bratři. Máme to blízko hlavně, že? Takže z minula hodně takových všelijakých vztahů je, jo, že se spolupracovalo, zaměstnání, všechno, takže je to dobrá věc tady. História stretnutí na najvyššom vrchu Bielých Karpát siaha až pred meru 8 roky, kedy sa tu stretávala slovenská a česká inteligencia, ale i prostý ľud. Prepojenie medzi oboma národmi a spoločnú minulosť tu už 24 rokov pripomína pamätník Česko-Moravsko-Slovenskej vzájomnosti, ku ktorému ešte pred oficiálnym otvorením slávnosti položili kytice pozvaní hostia a členovia prípravného výboru. Tu sa ukazuje tá vzájomnosť Čechov a Slovákov a môžem to potvrdiť, nad ránom sme sa vrátili aj my z takého jedného stretnutia, ktoré sa robí tiež už 22 krát. A je to stretnutie obcí a miest so spoločným názvom Brezová Březová a vždy sa na tieto stretnutia tešíme, aj keď sú raz za rok. Je to úžasné vidieť sa znovu s tými známymi a priateľmi. Je to velice krásná akce, zejména pro nás, kteří žijeme na té jedné či druhé straně hranice. Rád se potkávám s lidmi ze Slovenska. Podujatie organizačne i finančne zabezpečujú mesta a obce prihraničných oblastí pod patronátom Trenčianského, Trnavského, Juhomoravského a Zlínského kraja. Tých setkání po tie už naška pomyslné hranici je pomerne hodne. A samozrejme je dobře, že sa takhle lidé dokážou prostě
sejít, potěšit, popovídat, užít se. Tě vzťahy mezi Slovákmi, Moravanmi a Čechmi jsou velmi dobré a verí tomu aj história, tradícia. Som veľmi rád, že môžeme podporovať tieto javorinské slávnosti, aby sa tu ľudia mohli stretávať a pospomínať si aj na tie časy spoločné, ktoré boli. A si myslím, že to, čo vravím skoro každý rok, že tie vzťahy moravsko-slovenské sú poprepletané aj tými spoločnými manželstvami, takže v tom pohraničí sa tie vzťahy veľmi pekne utužujú aj týmto spôsobom. Toto, čo tu každý rok býva, ale nielen teraz v lete, ale aj na Silvestra, vždy posledný deň v roku, ano, vždy sa tu rád zastavím, iba potvrdzuje, že vieme, kde máme svoje korene, vieme, kto sme, a aj keď bývajú niekedy tie politické pohyby a zmeny, je dôležité, aby každý jeden, kto tu býva v tomto priestore, v tomto regióne, aby vždycky zostal sám sebou. Tento rok slávnostiam prijalo aj počasie a tak si návštevníci mohli nerušene vychutnať kultúrny program, zoskladaný z hudobných, tanečných a speváckých vystúpení, súborov a skupín z oboch strán hranice. Na Kunovskej priehrade bolo poslednú júlovú sobotu opäť rušno. Jej hladinu už po piaty krát zčerili preteky dračích lodí. 16 tímov z rôznych kútov Slovenska súperilo o putovný pohár primátora mesta Senica. Niektoré súťažné skupiny sa dali dokopy na poslednú chvíľu, iné sa zúčastňujú pretekov dračích lodí aj v ďalších mestách a poctivo trénujú. Neuveríte mi, ale ja ich dusím posledné 2 týždne, ale nie, sme tu tretí rok, páči sa nám tu výborná organizácia a vždy nám ušlo prvé miesto o chlb. Tak sme si povedali, že do tretice dúfam, že nám to vyjde. Zatiaľ je to dobré. No. A trénovali ste teda poriadne? Tak pršalo nám, že čo sme mali na pláne tréningy, tak sme vypustili, ale už niečo tie decka vedia. No. Ako ste spokojní s časom? Veľmi. Neviem, bolo to lepšie ako to, tá jazda predtým. A aká bola plavba teda teraz? Vynikajúca, takto sme spokojní. A trénovali ste na to nejak špeciálne? Samozrejme, 3-krát do týždňa. A už ste sa tento rok zúčastnili nejakých dračích lodí? Áno, v Trenčine, boli sme tretí. S plavbou môžeme byť spokojní, nikto sa neutopil, neboli žiadne väčšie problémy. V podstate nám ide o zábavu a myslím, že aj ľudia môžu byť spokojní s tým, čo tu majú k dispozícii. Aj ten program je nachystaný, takže myslím, že to je všetko v poriadku. Zlepšujeme sa z roka na rok, dúfam, že aj tento rok postupíme o nejaké to miesto hore a to je náš cieľ. Sprievodný program dračích lodí bol aj tento rok veľmi bohatý. Umenie krotiť dravých vtákov predviedli sokoliari z Banskej Bystrice, ktorí tu prevádzkujú sokoliarskú školu. Deti si mohli vychutnať množstvo atrakcií od trampolíny cez skákací hrad až po vodný zorbing v malom bazéne. Jedným z najväčších lákadiel programu boli flyboard a wakeboard show. Keď si superiace týmy odýchli od náročného veslovania a horúceho počasia, prišiel moment vyhlásenia výsledkov. Tretie miesto s časom 37 sekúnd 36 stotín obsadil tým Draker. Ani po tretíkrát sa nepodarilo zvíťaziť Neptún klubu Piešťany, obsadili druhú priečku. Víťazným týmom sa stal Drakokor s najlepším časom 36 sekúnd 35 stotín. Sme veľmi spokojní s výsledkom. Proste ďakujeme všetkým zúčastneným a sme radi, že sme to konečne vyhrali. Medzi sebou však nesúťažili len dračie lode. Svoju kulinársku zručnosť predvádzali aj kuchári vo varení gulášu. Ako vám chutí guláš? Guláš mi chutí. Je výborný, výherný. Ďaka tomuto maskotu vyhráme túto súťaž. 100%. Ako ti chutil guláš? Výborný je. Na prvé miesto ohodnotím. No výborný je, výborný. Už ho dokončujeme. Čo myslíte, ako sa vám podaril guláš?
No, nám sa vždycky podarí. Každý rok. Tak uvidíme, jak to bude tento rok. Proto sa to volá guláš, že co sa tam dá, co sa dá zjesť, tak proto to je guláš. A každý jeden guláš je originál. Nikto v živote nemôže povedať, že uvarí taký istý. To sa nedá. Aj keď podľa slov kuchárov bol práve ten ich najlepší, víťazným sa mohol stať iba jeden. Cenu za najchutnejší guláš získalo družstvo Partners Group SK. Program Dračích lodí nebol skúpy ani na hudobné koncerty. Kabát Retriever, Jojo Band, Dalibor Janda, Ego a tanečná skupina The Pastels sa postarali o príjemnú večernú atmosféru. A ako po minulé roky aj tentokrát prilákal masy obrovský ohňostroj.